si příznivci tanečního sportu v Ústí nad Labem. V tomto roce se přestěhoval na náš sportovní program ČT4 a my jsme rádi, že jste si ho našli i v jeho nabídce a že se s námi budete na tuto akci dívat. Vítáme vás srdečně při sledování. Jinak se ale mnoho nemění, zůstává typická soutěž formací, výborná atmosféra a také Marie Redková, která se z pódia právě chystá publikum hale přivítat. Krásný dobrý den. Krásný dobrý den vám všem, dámy a pánové, komu k srdci přirostl tanec. Teď možná tedy nastává chvíle pro taneční klub Chvaletice, pardubickou formaci, tentokrát s názvem Night Angels. To je vlastně stejná formace, co už byla v loni na mistrovství republiky vidět. Choreografové Dana Pavelková, Dagmar Pokorná a Jaroslav Marek. Na parketu je opět 8, tedy nejvyšší povolený počet párů. A sledujeme druhé dnešní finálové vystoupení formaci Night Angels z Chvaletic. Sleepy.
Tak to byly Chvaletice, můžeme je pochválit? Já myslím, že můžeme pochválit, protože jim se mimořádně povedlí, aspoň tak se mi to jevilo z té monitoru, formační tvary, kterým se říká diamant. A také musím pochválit za to, že výborně hlídali střed parketu, že se neodchýlili od prostoru, který mají vymezený. A zkrátka je vidět, že to je tým, který je už dostatečně zkušený a má na to potrápit i ti nejlepší. No a mistrovský titul patří pro formaci Night Angels v těch zlatobílých šatech si dotancovali pro zlatou medaili taneční klub Chvaletice, choreografové Dana Pavelková, Dagmar Pokorná a Jaroslav Marek. Chvaletice mají titul mistrů republiky. A společným ukázkovým gala valčíkem končí 42. ročník Mezinárodního tanečního festivalu v Ústí nad Labem a také náš záznam z těchto závodů. Ze závodů, které nám udělali velikou stříbrnou radost a které snad potěšili i vás, ať už jste fanoušky těch úspěšných párů, anebo prostě jenom obecně tanečního sportu. Takže vám přejeme, aby ve vás ty hezké pocity zůstaly co nejdéle a aby vám dál zdobily náladu těchto svátečních dnech. Nashledanou.